Zdravím všechny, já jsem Susaku a toto je první pohled na Rogue Wizards. V téhle chvíli toto není plná hra, je to pouze pre-alpha a je to press demo. Tato hra prakticky ještě neexistuje, existuje teprve tato část a v téhle chvíli se její autoři snaží tuto hru dostat do života, a to přes Kickstarter. A důvod tohoto videa je ten, abychom mohli této hře pomoci. Rád bych vám ji ukázal a doufám, že některým z vás se bude líbit tak, že se do kampaně přidáte. V téhle chvíli hra chce 70 tisíc dolarů a jsou na nějakých 60 tisících a kampaň bude končit za 4 dny. Takže pokud se vám bude to, co uvidíte, líbit, přidejte se, každý jeden člověk pomůže. Takže pojďme na to. Nebudu vám ukazovat, jak se hra ovládá, nebudu vám říkat prakticky nic, co se hry týče. Je to prostě jenom pohled na to, jak hra vypadá. Takže pojďme na to. No, takže co bych mohl o hře říct? Jak můžete vidět, tady toto je takové malé místo, kde jsou nějaké baráčky a tak podobně. Téhle hře, kteráž to je RPG a je to roguelike, máte možnost si stavět svoje vlastní městečko a potom využívat toto městečko pro své vlastní užitky. Vlastně tady máte hospodu, v hospodě dostáváte questy. Potom si můžete postavit třeba obchod. V obchodě si budete samozřejmě moci kupovat vybavení. Můžete si potom postavit kováře, kde si budete moct kupovat zbraně a brnění a tak podobně a tak podobně. Takže prostě je to o tom, jak si svoje městečko rozvinete a co si budete chtít postavit, co si nebudete chtít postavit. No a potom, co vlastně všechno, co v tom městečku chcete, provedete, budete moci jít do nějakého questu a ten quest se dělá přes tuto bránu a já vám ukážu, jak to vypadá. Takže dáme view. A máme tady pouze jediný quest, takže dáme accept. No a jak se můžete podívat tady nahoru, tak to je vlastně naše menu. A v tomto menu tady máte questy, tady máte vaši postavu. Toto je vlastně vaše vybavení, toto je útok, obrana, vaše životy. Tady jsou vaše peníze, toto je magická kniha, která je v téhle chvíli prázdná a jak už možná název napovídá, Rogue Wizards, znamená to, že v téhle hře hrajete vlastně za kouzelníky. Nemáte tady žádné válečnické povolání jako takové, ale tito kouzelníci jsou prakticky používají kouzla a používají i zbraně na blízku. Jo? Používají kouzelné hůlky, používají lektvary, prostě všechno možné dohromady, ale převážně používají kouzla. A tady potom máte vlastně 8 slotů a do těch slotů si můžete dávat cokoliv. Od zbraní až po kouzla. A jsou to vlastně quick sloty, takže je můžete používat okamžitě přímo z tohoto místa a v opačném případě byste museli do knihy a nebo do inventáře a přehazovat si to. No a takže vyskočím. No potom tady máte
aktivované questy. Tady máte vlastně, dá se říct, takový pytlík se zásobama. A tady máte batoh. Batoh je váš hlavní inventář a pytlík se zásobama, tam si můžete házet věci, které používáte málo nebo které nechcete používat vůbec a chcete jenom prodat. Ale záleží prostě jenom na vás, jestli budete používat primárně batoh nebo primárně pytlík. Jo? Prostě vám to jenom zvyšuje místo, kde si můžete věci dávat a že těch věcí je ve hře opravdu spousta, takže se budete cítit někdy, že nebudete vidět, co s nimi. Jak můžete vidět, toto vlastně je taková... To není mapa tady toto, mapa je vlastně tohle a toto je jenom takový podklad a mapa se odkryje tady, jo, jak můžete vidět. A tady se vám odkrývají vlastně dungeony, do kterých můžete jít. Tady toto je vlastně dungeon, který mám já otevřený a pojďme dovnitř. Tak, jak můžete vidět, hra je krásně malovaná a příjemná na pohled a i se dobře hraje. Ovládá se v pohodě buď myškou, jo, že si prostě kliknete tam, kam chcete jít, a nebo můžete ovládat normálně tlačítky VASD plus Q, E a Z, X, Y, C. Prostě tam toho je trošku více, těch tlačítek, ono se to přesně ovládá trošku hůře. Musíte si zjistit, které z nich kam míří. Není to tak, že V je nahoru a že S je dolů, jo, prostě každé tlačítko jinak. Ale podle mě bude možnost si to přenastavit normálně v základní hře. Potom v téhle chvíli samozřejmě to ještě nejde, protože hra ještě není plně vyvinuta. Tak, tady máte tady vlastně bednu, v bedně normální loot. A vejdeme si do inventáře a jak vidíte, bodky se mi automaticky ekvipovaly. Jakmile nemáte něco vlastně tady v těchto slotech, tak se vám to automaticky ekvipuje. Pokud najdete nějakou přilbu, automaticky dostanete na hlavu. Pokud ale najdete potom nějakou přilbu, tak si to již musíte přehodit sami. Tak, skočíme ven. No a můžeme se třeba portálem dostat zpátky, ale myslím, že to ani nejde. Jo, no potom tady máte bedny, máte tady vlastně sudy a v sudech občas taky něco bývá. A jak můžete vidět, tady hra je udělána tak, že vlastně svět je odkrytý pouze v prostoru, který vidíte. On existuje i dále. Ale prakticky pro vás to nemá žádný význam, jelikož to, co je dále, než je váš dohled, jakoby neexistovalo. Ono se to postupně odkrývá, takže v téhle chvíli, kdyby tady byli nějací nepřátelé, kteří jsou za vaším pohledem, tak tito nepřátelé se vůbec nehýbají a nic nedělají. Ale jakmile vejdete na nějaké tlačítko, vejdete na místo, které vám odkryje nepřítele, tak automaticky nepřítel jde směrem na vás. Takže já si v téhle chvíli počkám jako správný. Tak. To není pěkný.
A je vidíte, teďka tihle ostatní zmizlí a už se tady nic neděje. Takže já jsem si tímto pomohl k tomu, abych měl proti sobě pouze jednoho nepřítele. Tak, zase prsten automaticky ekvipován. Tak, máme odkryto. Tak a v téhle chvíli tady je knížka. Je to magie ohně a dohromady je tady, myslím, 6 druhů magie a v každém druhu magie by měly být 3 až 4 typy kouzel, ale až v plné hře. V téhle chvíli jsou tady snad, myslím, 2 nebo tak nějak. No a kouzla mají i své samostatné levely a nacházením dalších knížek toho samého elementu se vám tyto levely zvyšují a potom se vám vlastně objevují i nové kouzla. Jak můžete vidět, tak vlastně v téhle chvíli toto je magie ohně, je to vlastně fireball a máme 16,8 zranění plus 50% šanci na to, že protivníka zapálíme a on bude hořet po 3 kola a bude mu to ubírat 10% jejich života. Jo. No a jak můžete vidět tady toto číslo 30, tak to je tady toto. A to jsou takové speciální materiály, které potřebujete na používání kouzel. Co znamená, že hra nevyužívá many, ale využívá materiálu a vlastně každé kouzlo má svůj typ materiálu, který při použití kouzla automaticky použijete také. Takže třeba teďka v téhle chvíli mám 30 materiálů na ohnivé kouzlo a mám na ekvipováno ohnivé kouzlo. Ekvipovat můžete mimo vlastně boj, jakoby. Můžete si přehazovat věci. Takže já si přehodím na oheň a teď vystřelíme kouzlo. Tak a jak vidíte, už mám jenom 29. Tak a teď mám zase 28. A další protivník. A je daleko, takže hodíme kouzlo a objevil jsem ještě další, který jsem mi vlastně odkryl díky tomu, že jsem tady tohohle v téhle chvíli zapálil, takže jsem viděl dál. Jo, vidíte? No, ale v téhle chvíli ho nevidím, takže pro mě nemá žádný význam. A je zapálený, takže už na něho nebudeme házet kouzlo, jenom se pohnu a on se dopálí sám. Tak, našel jsem nějaké předměty. Máme tady nějakou hůlku, což je ohnivá hůlka. Ona má vlastní element ohnivý. A můžeme buď vyměnit, nebo třeba můžeme mít obodvoje. A můžeme si to potom prostě jenom prohazovat. Můžete tady mít naekvipováno třeba 10 druhů zbraní. Jo? Ne, teda kecám 8 druhů zbraní, protože máte 8 slotů. Ale samozřejmě, když tam nemáte další kouzla, tak nemůžete ty kouzla používat. Takže prostě musíte si vybrat, co je pro vás to důležitější. Tak, jinak tady vlastně máme mapu. A na té mapě je krásně zvýrazněno to, co již je prozkoumáno a kde jsou třeba dveře. Jo, tady vlastně máme dveře a ty dveře se automaticky ztratí, pokud je otevřeme. A vidím, že tady jsou 2. Zapálíme jednoho. O, hned tam byl ještě třetí. Tak přehodíme na druhou zbraň. Zapálíme. Opět přehodíme, a nebo pojdeme, on se zabije sám.
No a nepřátelé můžou atakovat i diagonálně, takže v téhle chvíli my také můžeme atakovat diagonálně. Tak. Tak jsme zpátky. No a v tomhle patře by měl být, myslím, boss, což jsou většinou o hodně silnější a také větší nepřátelé kruci. Jinak ve hře jsou i střelecké zbraně, nejenom kouzla, jsou tady luky, jsou tady šakramy, což, které mají takový speciální typ útoku. Šakramy jsou o hodně slabší než třeba luky, ale zase na rozdíl od luku, šakram útočí na všechny nepřátelé, které vidíte zrovna. Jo, takže pokud máte 4 nepřátelé na obrazovce, tak šakram zaútočí na všechny z nich. Potom taky kouzla třeba jsou i na útok na více protivníků. Je tam zemětřesení, které hodíte třeba na jednoho nepřítele, kterého to zraní nejvíce a všechny kolem dokola to zraní také, ale třeba trochu míň. Potom tady máte třeba chain lightning, jo, což je vlastně řetězový blesk, který automaticky útočí na všechny, kteří jsou poblíž sebe, jo, od toho nepřítele, na kterého jste zaútočili. Tak. Pardon. No a tohle třeba je kouzelná hůlka, ale není to hůlka jako taková. Je to spíše je to kouzelná hůl. Hůlky jsou malé a z nich se dají střílet kouzla a bývají několikanásobně silnější než vaše základní kouzla, ale zase na druhou stranu jsou omezeny počtově. Většinou to bývá 10 použití. Jak můžete ale vidět, tak třeba tahle hůlka je velmi dobrá. 25 zranění, takže dáme si sem. Toto už můžeme taky vyhodit. Podíváme se. Ekvipované máme horší boty, takže naekvipujeme lepší. A jsme v pohodě a můžeme jít dále. Oh. No a teď uvidíme. A jasně, já jsem to věděl, zabijeme jednou ranou. A to jsem neudělal dobře. Jak jsem říkal, dá se útočit diagonálně.
No, dojdeme ještě k bossovi, abych vám ukázal, jak přibližně vypadá. Ale jsem nechtěl. Taky můžete vidět, že pokud je nepřítel v kritickém životě, tak je to na něm vidět přímo na jeho fyzickém vzhledu. Je takový skleslý a prostě jakoby mimo. Ale na druhou stranu, no to je vidět i třeba na nás, jo? Takže pokud budeme hodně zranění, tak budeme taky vypadat hodně skleslé. Tak, podíváme, co tam máme. Aha, co jsem si nevšiml, že mám takový dobrý body armor rank plus 1. Ano, takže vlastně kouzlo, které zvyšuje rank brnění. A z jedničkového mi udělal dvojku, což zároveň zvýšilo jeho výslednou účinnost. Je lepší. Tak. A tady máme bose. Jak můžete vidět, je to taková zvětšená verze těch obyčejných kostlivců. A my samozřejmě bychom neradi, aby se dostal až k nám. Auva. A teď přemýšlím, kolik mám 8 životů. Doufám, že to přežiju. Ale jo, jenom jeden život. Mám vysokou obranu. Tak. Boss poražen. Dungeon samozřejmě můžete třeba doprohlížet celý samozřejmě pro získání další ekvipáže, dalších zbraní. Tak a vlastně máme prohlídnutý dungeon celý, takže se můžeme vrátit k portálu. Tak ještě se podíváme do inventáře, co tady máme. Nějaký kouzelný luk. Kouzelný meč. Takže můžeme používat luk. Místo holky dáme meč.
A teď se vrátíme do města a jako odměnu jsme dostali vlastně novou parcelu. A tato nová parcela je vlastně obchod. Supplies vendor. Dáme complete. A v téhle chvíli můžeme vybrat si místo, kde chceme postavit. Tak a máme obchodníka. A můžeme nakoupit. Třeba, nebo ho můžeme zbořit. Nebo ho posunout. No a teď zabereme a poprodáváme věci, které nepotřebujeme. Že jo. Tak. No a to je vlastně všechno. Jo? Jak vidíte, hra vypadá opravdu pěkně, hraje se velmi dobře, předpokládám, že bude zvýšená obtížnost vůči tady tomu, jelikož jak jste viděli, hra není zas tak obtížná, ale to je prostě jenom press demo, jo? Je to prostě jenom předváděcí demo. Takže, jak jsem říkal, pokud se vám hra líbí, připojte se do kampaně a budeme doufat, že hra uspěje. Končí během 4 dnů a já myslím, že těch 10 000 bychom ještě dotáhnout mohli. Takže já vám děkuji za pozornost a já bych nezapomněl, odkaz na Kickstarter kampaň bude pod videem. A naschle.